Já jsem po prázdninách zjistila, že už má rodina se mnou nechce moc nikam jezdit, že už syn je velký a je na rozhodně lepší pohybové úrovni než já. A začala jsem hledat nějaké pohybové aktivity a narazila jsem na sportovní klub vozíčkářů. A protože pracuju s lidma s pohybem a hudbou a jakoby tančíme s lidma s roztroušenou sklerózou, tak mě tam zaujalo tancování. A tak jsem se přihlásila na tancování na vozíku. Abych představila sportovní klub vozíčkářů Praha. My jsme neziskovou organizací, která se již 30 let věnuje sportovním možnostem pro lidi s tělesným handicapem. Snažíme se lidem nabízet sport na rekreační i vrcholové úrovni, tak aby každý, kdo má handicap, si našel nějaký sportovní aktivity a mohl se jim naplno věnovat. Vlastně jsme se rozrostli z malé organizace stolního tenisu v velkou organizaci, která má přes 140 členů. Já jsem hrozně ráda, že jsem na SKVčku narazila, protože mi umožňuje dělat různé pohybové aktivity. Byla jsem s nima na monosky, zkoušela jsem plavání, chodím tančit a je to úplně úžasný. Člověk se stýká i s jinými lidmi, kteří nemůžou úplně jednoduše chodit, ale jsou třeba na vozíku nebo s holema, ale ta vůle se hýbat a dělat nějaký sport jim dodává štěstí, radost a rozhodně jim pomáhá v tom, aby svoji nemoc lépe zvládali. Musím říct, že sport je pro lidi s handicapem opravdu strašně důležitý. Já sama jsem na vozíku už skoro 17 let a sport mi dává sebevědomí a dostanu se mezi lidi a tak mám pocit, že se zapojím do běžné společnosti. A to je to, o co nám jde, aby lidi neseděli doma, ale žili plnohodnotným a kvalitním životem, i přestože mají nějaký tělesný handicap.